Takže dobrý večer, zase jsem tady já a chudák Roman. Nedá se nic dělat, budete to muset s náma přežít i v dalším zápase. Třetí zápas, který teda rozhodne o tom, kdo bude blíž k tomu vítězství, kdo bude mít ten point, ten match point v celé sérii. Aktuálně stav série 1-1, asi se není čemu divit, oba dva týmy předvedly velmi podobné výkony, tak bych to řekl. Velmi podobné výkony a to v obou zápasech se v podstatě kopírovali. Tým na modré straně vždycky vyhraje, zatím platí pravidlo, ale projde se velkým trápením, protože urve early game, pak to podělá a pak to zase napraví. Jestli tohle bude příběh i dalšího zápasu, já bych si klidně troufl tvrdit, že asi velmi pravděpodobně jo. Zatím opravdu ty hry byly dost jako přes kopírák. Teďka Vikingy Creek opět na straně modré, takže zase se nám to protočilo zpátky na začátek kruhu. Dojeli jsme po té jednotkové kružnici zase dolů a teďka velkom pikuje Gravese pro Sacrifice, to je signature champion. Rozhodně zabanovaný Lucian, takže to je taky velice příjemná změna, že tenhle ten midlaner nebude k dispozici. Bany proti Absolute Legends. 3 DPho championi. Annie pryč, Galio pryč, Vladimír pryč. No a co teď budou Vikingy Creek vymýšlet na midlane? Pořád ale DP hraje spoustu dalších hrdinů. Pořád je tam Oriana, Kasadin a tak dále. Všechno tohleto jsou varianty. DP dokonce hrál Corkyho Niko, takže tam má i nějakýho lane bully čempiona, pokud Niko považujeme za takovýho čempa právě. Absolute Legends odpovídají zase tou stejnou medicínou, která jim fungovala v minulém zápase a myslím si, že není žádný důvod nic měnit, protože Shen pro Sebnoxe byl vynikající. Jacob hrál Leonu skvěle, navíc Shen se dá považovat za flex pick pořád, takže je tam možnost jít pro ještě nějakého jiného junglera. Pořád je tam třeba ten Lee Sin nedalý a tak dále, všechno co proti Gravesovi může dobře fungovat. Vikingy Creek pro Sisaka znovu dostávají Alistara, takže tentokrát tam bude opět Alík. Uvidíme, jestli odpovědi bude Silas, protože Silas je otevřený a Silas Alistar ulti taky fungoval dobře, byť tu hru zrovna tak se nevyhrál. Takže ty karty začínají se rozdávat opět zábavným způsobem, protože tohle všechno jsou zábavní hrdinové. Byť třeba bych nikdy si nemyslel, že to řeknu o Shenovi, tak Shen v tomhle případě rozhodně je zábavný hrdina. No tady je ten Draven, pojďme Draven Alistar pro Vikingy Creek. To je velká paráda. Jsem dostal úplně flashback, jak jsi říkal, pamatuješ si stránku Alik.cz? No jasně. Byla taková stránka pro děti. Já už ani nevím, co se na ní dělalo. Já jenom vím, že se pak zpětně hodně řešilo, že tam chodili pedofilové, ale tak to nás asi jako nepřekvapuje, že jo. Nicméně, hele, když jsou tam ty 3 bany na midlane, já bych se k tomu ještě rychle vrátil. Ono vždycky jsou takový 2 situace. První je proto, že to banuješ, jelikož jsou to nejsilnější picky midlanera, ze kterého máš strach, anebo ty čempové jsou zrovna broken, nebo hraje něco specifického. Druhá stránka je, že si řekneš, tyjo, on je třeba slabá stránka, můžeme mu vybanovat komfort a zbytek mu nepůjde. Každopádně ty si sám opakoval, že DP normálně v solo queue trénuje spoustu dalších hrdinů. Teďka dostane příležitost v podstatě ukázat, že 3 bany na něj jsou zbytečnost, protože on vždycky vytáhne něco dalšího. A to potřebujeme vidět, pokud Vikingové mají tu sérii dotáhnout do úspěšného konce. Ukázat, že DP ho nezastavíš tím, že mu zabanuješ tady tyhle ty 3 komforty, který ale pravda hraje nejčastěji. Proto Absolute Legends volí tyhle ty bany, logicky. Přichází Lilia. To znamená, že tentokrát byl opravdu Shen flex pick. A nebo samozřejmě můžeme mluvit o tom, že Lilčan může jít i na linku, stejně tak jako Shen, ale tak jako jsme zvyklí, že nejčastěji Shena vidíme na topu, tak nejčastěji Lily vidíme v jungli. A jsou tam bany na top lane, mířený teda jakožto counterpicky proti Shenovi nebo picky, který by mohly být nepříjemný, je tam Ornn, je tam Kayle. Na druhé straně Vikingové tím, že mají Dravena pro sebe, tak můžou banovat Marksmeny. A je tam ale pořád hodně picků, který jsou proti Shenovi relativně OK-ish. Napadla mě třeba Camille, ale ta je specificky zrovna docela špatná proti Shenovi, ale vím, že i Welcome hraje. Víme, že je tam Fiora, nevím, jak je na tom s Fiorou a taky ten matchup úplně upřímně neznám. To fakt piknul do Dravena? To je crazy boy teda. Jestli to není Leona na topu, ale teda Leona. Leona na topu? Vejna na topu. Jestli je to Leona na topu, tak tu Vayne na botu naprosto chápem. V ten moment to dává celý smysl. A ne. To je hodně ballsy. Tady si podepsal Ortel pod sebou a teďka bude muset hodně delivernout, protože Draven je counterpick do Vayny a je docela do Leony je dobrý. Tady jako na druhou stranu oni fakt potřebovali hodně damage v té kompozici, ano, kterou mají. Výborný tak champion proti Alistarovi.
Jenom je otázka, jestli by se ten damage... MVP, jasné, prostě, na začátku, jestli by se ten damage nedal právě doručit něčím jiným, jestli by se ten damage nedal doručit třeba Cassiopeou, Ryzem na midu, něčím, co fakt ten damage jako konstantně furt dává. Jestli potřebuješ kvůli tomu Vayne na bot, protože souhlasím s tebou, že to je extrémně riskantní pick, obzvláště proti Gravesovi v jungli, který zneužívá toho, jak má malý range ta Vayne a je schopný díky tomu vlastně na ní dostat hrozně rychle celý ten burst, celý ten kit toho poškození. Navíc přichází Cassiopea, která neustále hrozí v teamfightech Petrifying Gaze, která nadhazuje tu miasmu. Tam jsou prostě faktory, který Vayne tak strašně ničí. No a to je pěkné, troluje, hele, podívej. No jo, hodí tam by se ale líbilo vidět. Hodí tam jako... nějakou... Prosím tě, Tix, ne. To syndra. Nedělej nám naděje. Nedělej. Proč to děláš? Nedělej to. My už jsme měli radost skoro, no, ale... Ne, samozřejmě, Zetka se opět je matchup, který jsme nějaký mohli vidět několikrát kompetitivně. A který samozřejmě jde pro Zeda. A obzvláště v té early, ale v určitý moment hry by ten Zed byl proti těmhle těm čempům povětšinou úplně k ničemu. Mm-hmm. A hlavně by jediný zdroj magického poškození v ten moment zbývala Lilia. A to asi chápeš, že na peči 10-22 ta Lilia úplně tolik poškození nedá. Samozřejmě na současném peči, na kterém vy nebo my hrajeme, tak tam už jsou itemy, které boostnou tu její dotku a ten damage najednou reálně existuje. Ale tady je pořád ještě takový hodně při zemi. A jo, hele, poprvé asi řeknu, že featured matchup nebude jungle pro mě teďka. Mě absolutně nezajímá, jestli Lilia bude mít 0-2. Mě bude zajímat, jakou najde ultimátku v teamfightech. Ať si v early dělá, co se jí zlíbí. Důležitý je, jak bude vypadat botlane. Pokud prostě vykempí bot a díky tomu Vayne bude v pohodě, OK, tak se to může hrát. I kdyby měli obětovat top lane, i kdyby měli obětovat mid lane, whatever, ta Vayne tady může... samozřejmě utrhnout celou hru pro sebe, ale všichni víme, že na 10-22 se to moc neděje. Není náhoda, že ta Vayne se prostě nepikuje, není náhoda, že jsme na tomhle peči odehráli. Vayne se tam prostě nehrála, protože to není moc dobrý champion a protože většina čempů, který proti ní teďka jdou piknout a který byli piknuti, ji prostě ničí. Takže jo, hodně štěstí, Vapode. Budeme sledovat. To rozhodně. Já mě třeba zajímá i midlane, protože Syndra, Cassiopeia matchup, kdo si pamatuje, Jensen Faker a válku, co byla předtím a potom na Twitteru, tak to je taky legendární story, kdy Jensen několikrát psal, může počkat až na klepe Fakera, can't wait to klep Fakera, pak dostal test strašně, ale úplně neuvěřitelně, dostal si 4 solo killy v té hře. A to byl právě matchup Cassiopeia proti Syndře, tak jo. Taky může být hodně explozivní při dobré influenci junglerů. Influencerů takových. Ježiš, hlavně ty ne. Nikdo nemá rád. Ti všichni jenom otravují všem život. A chtějí hotely zadarmo a tak. No, takže máme rozdaný karty. Botlane a midlane podle mě taky bude hodně zajímavá. Jungle jsou dva takový farmící panduláčci. Takže tam asi nic moc. Samozřejmě Stand United znovu. Tentokrát z topu, ne z jungla. No, já se přiznám, že je pro mě hrozně těžký se vždycky otáčet zpátky a přemýšlet nad tím, jak se před měsícem hrálo LoLko. A vzpomínat na ty picky, které se hrály během Worlds a tak dále. Každopádně, Cassiopeia byla docela populárním midlanerem, ale ne tak moc jak Syndra. Syndra, pokud mě paměť nešálí, dosáhla na nějakých 70-80% pick ban rate na Worlds, což je hodně dobrý. A po nějakým Lucianovi a Orianě byla úplně nejpikovanější. O to víc mě překvapuje, že v naší české lize není moc Syndra hráčů. Ti hráči většinou na tu Syndru pečou, raději se vezmou něco jiného. A to stejný Oriana. Jsou týmy, který hrajou jenom Orianu a většinou s Malphitem na topu. A nebo ji nehrajou vůbec. A vlastně to, že Syndra projde až jako úplně poslední pick, i potom, co byl piknutý jiný midlaner, kterým je Cassiopeia, je pro mě hrozně zvláštní, hrozně zvláštní. Nicméně, abychom si řekli něco ještě v rychlosti o tom matchupu, abychom věděli, co sledovat na midu, tak Syndra jednoznačně vyhrává. A víceméně velkou část hry. A pak v moment, kdy má vlastně nastakovanou Seraph, ta Cassiopeia taky schopná i nějakou formou obehrát. Nebo samozřejmě takový to klasický flashnuje nějak s účkem nebo i odchytím, když face checkne cast, to může fungovat vždycky. Ale tady je problém, že Syndra se hýbe u toho castění Qček, takže trefovat je docela těžký.
a když i trefíš a rozběhneš je, tak tě odhodí. A nebo ti dá stun na zabijetě. Jep, přesně tak. Není to lehké, ale jde to. Jde to. A vždycky je zábava sledovat dobrý midlanery, jak oni si navzájem dojou ty kvéčka, že jo. Oni obě dvě ty postavičky u toho chodějí a navzájem se dojou ty kvéčka, když někdo trefí kvéčko, tak vyhrál, že jo, a může dát emote. Kasiopea se musí zastavit, když kástí. A já trudu. Syndra ne. Ale jako oba dva samozřejmě se tady teplou, že jo, ty spely, to je to důležitý. No jasně, ono to většinou to hlavně probíhá, takže že Cassiopeia čeká, ou, level 1 flash, přichází instant cleanse, ale tady je exhaust, Kouris musí do flashe, Vapore nemá moc životu a chaseuje Osisák, ten to vrátí zpátky, face rush taktéž, pozor, souboj face rush botlinky, mezi Jacobem a Osisákem, Kouris spálený summonery, tak. Vapore použil jenom exhaust. Teď si myslím, že Kouris si to sám tadyčka deny no kill, protože kdyby chaseoval dopředu, potom to healnul, nebo cleanse respektive, tak by to 100% vyhrál a 100% by získal kill na Vayne, já nevidím jiný scénář. Trošku škoda možná, protože tahle ta level jednička mohla dopadnout velice dobře a mohla získat vedení na lince, což ale stejně získá, protože díky Sisákově pilné práci tam prostě běhal za Vaporem a dával mu basic tak za basic attackem. Tak stejně Vapore má prostě teďka minimum životů, na druhou stranu je to Duran Shield Vayne, takže to nějak prostě healuje zpátky, ale já si myslím, že tohle měl být kill pro Kourise, naprosto jednoznačně. No a tady ukázka, na miru zatím můžete sledovat, jak těžký ten matchup v early pro Cassiopeu je, když Syndra nemusí mít strach z toho, že dostane gank, když Syndra vlastně může neustále jenom poukovat a prudit svýho soupeře. Tady se nemá úplně Cassiopeia moc jak bránit. Sem tam přistálo nějaký kvéčko, když si Tixen šel pro last hit, tak se zastaví na to, aby použil basic. V ten moment trefíš třeba poison, ale samozřejmě víc poškození už prostě nenahodíš. Takže hodně těžká hra pro Leapyho v tenhle ten moment. Ještě má ale jeden potion. Blbý je, že nehraje teleport. Takže nejenom, že bude prohrávat early, ještě k tomu si nezvládne nastavit linku tak, jak by potřeboval. A navíc ještě soupeř teleport má. Takže bude mít hrozný tempo. Ta Syndra bude mít příšerný tempo. Každý další strefený screenshot pomáhá. To jízdne linku, sám nemá teleport, no ten teleport. Velká věc. A pravda je, že nehrát cleanse proti všem těm championům, který jsou... Počkej, to jsou fakt ty SM loga. Jo, co to říkal? To je podle mě největší mím, to si nějaký. Red skin designer, buď... A co tam má být, jako když ne TSM logo? Co to má být? A jo, podle mě všechny skiny by měly mít TSM logo. Všude. Všude. A pořád. Třeba SKT skiny. No buď je to mím, anebo je to nějaký patriotismus americký, jo. Dvě varianty. Bobo je mím. No samozřejmě, no pro nás, jo. Nerozumím tomu. Samozřejmě, že je to méně vidět jak ostatní sekery, že jo? No, bez komentáře. Deepy dostává fakt hroznou bíru. Zapíná poslední potion. Soupeř teda šel do báze ještě předtím, než měl Lost Chapter, proto aby si doplnil manu a udržel to tempo, což znamená, že teďka bude budovat nějakou výhodu, ale... Samozřejmě, i pro Tixna může nastat scénář, kdy najednou nebude mít manu a nebude moc pokračovat. Ty nejhorší nerfnutý levely, ale už jsou za ním. Vlastně no. Syndra level 1 až level 4, level 5, má obrovský mana kosty. Dřív neměla v podstatě žádný, mohla spamovat spely jak chtěla. Teď už to tak úplně nefunguje. No hlavně, Tixen nepoužil ten teleport. Takže teďka teprve. Jak si, on si došel do báze v podstatě zadarmo, čistě kvůli výhodě, kterou získal na lince. Ano, Deepy srovnal na miniony, ale teď Tixen bude mít tempo. A pak zajde do báze, až bude mít ten Lost Chapter, nakoupí si a naportí. A pak to bude velká šikana na Deepyho. To teprve bude šikana, to co se dělalo doteď, tak bylo úplně v pohodě proti tomu. To je pravda. Na ten Lost Chapter už podle mě má, kdyby chtěl. No ale nemusí jít teleport, že jo, není důvod. Až nebude mít manu, vypoukuje, Lost Chapter dá hlavně degeneraci na manu, jo. Je to tak no, jedna vědnička Welcome versus Ivok, kterou jednoznačně vyhrává Welcome. A prostě ho zmlátí. Tady nebylo moc co komentovat. V jeden moment prostě Welcome vycítil, že Ivok buď nemá dvojitý Včko, nebo ho použil nějak divně. Tak Johna tohle byla šance, ale drak padá jako první, protože Cybonox nestíhá svůj flash.
Přichází Burst od Sacrifice, ten použil úplně všechno, teďka je ultimátku, přichází hnedka Clans od Codice a najednou Sisák mezi čtyřma lidma dostane přes držku. Vytáhli ho ven z jeho týmu. Kill si Sebretixen, který šel s flashem. Sisák se obětoval za Codice, protože jinak by tady zemřel Codice. A to je Axevor. Zaprvé dnes Codice nestrácí staky, povedlo se Vikingy Creek vystýlovat Oceana, což je super, jako jinýho draka, pro jinýho draka bych neumíral, ale pro prvního Oceana takhle brzy v 7. minutě, myslím si, že to je úplně OK. Kill dostává Syndra, což je samozřejmě nepříjemný, dále nepříjemný pro DPho, protože ta Syndra teď naportí na mid lane a bude mít extra many díky killu. Nebo dokonce pešky, protože tam je kanon, takže on nepešky. Ajajaj. No, takže už má Lost Chapter, má Doran Ring. A jde pěšky na linku, protože mu to drží kanon. Já upřímně bych teda portil v tomhletom okamžiku, ale tak je pravda, že může si to nechat na nějaký fight na botlane, protože hrajou proti Dravenovi, actually to je dobrý, že se to nechává. Protože hrajou proti Dravenovi a on se může připojit do party na botu. A teďka navíc, pokud se správně koukám na minimapu, tak má nastavený slow push proti sobě. Ježíš, to je tak happy Tixon. To je insane. Ne. Nakonec to pušnul, aby držel tempo, ale už jenom má teleport, Vikingy Creek odpovídej lanezapem. Tohle je očekával, že Syndra naportí, ale nemá, není něco zachránit. No, podle mě klidně mohl portit. Otázka je, jestli Ivok měl nějakou vardu, nebo... Tak třeba 60 milionů tam bylo. No, vím, ale... Vím! Kdyby to rozhodnutí padlo hned, tak by třeba... Já si myslím, že měl portit, máš pravdu. Jakože nebylo potřeba, já jsem přemýšlel, kdyby mohl naportit někam do keře, víš? A pak se objevit s tím stunem z kete nebo tak. Ale tady nebylo potřeba, máš pravdu, kdyby naportil podle mě jenom prostě tak rovně mezi ně, rovně mezi miniony. V moment, kdy a Alistar už nemá kombo, tak by je tam velmi pravděpodobně zabili. Codicovi dnes bylo moc životů. A Alistar neměl ultimátku. Nicméně tenhle lane swap vychází perfektně. Vikingové získávají kill a získávají taky Heralda. Výborný move. Teďka Kashin pro Dravena. Vamp Scepter, opět cesta k Bloodthirstu, to je ten hlavní item, který Draven chce postavit. Chce ho mít co nejdřív a pak forcovat naprosto všechno. Podobně třeba jak se hraje Kalista. Získat Botterk a pak jít běhat okolo mapy a mačkat Erko na cooldown. Draven sám o sobě engage nemá, ale díky tomu tam má Sisáka, tomu tam má Alistara. DP nějak stabilizoval tu midlane, hodně pomáhá to, že Texan se zdráhal použít TP. Takže vlastně za 10 minut ten summoner spell ani jednou nevyužil. Pořád si ho prostě nechává tentokrát, ale když už byla akce, když už byla šance ho použít ten teleport, tak si zaváhal a nedal ho. Ať už to bylo jak chce, ať už to bylo dobrý nebo špatný, tak si myslím, že by bylo vhod ten summoner spell využít. Takže teď situace je taková, jaká je. Vikingy Creek stejně jako ve hře číslo 1. Tak už budeš portit. Na bot. Už budeš portit, ČP. Není důvod. Teď není důvod. A co Codice? Codice dostává kondem na zeď. Dostává stun, dostává klen. Oh my god. Hrozně špatně. On použil úplně všechno. Ale úplně všechno použil špatně. Ale největší noční můra. To se ti může stát. Když tak dlouho šetříš ty summoner spely a nakonec, když je použiješ, tak už je... No, hele, třeba tak jsem použije teleport po té, co zemře, aby se vrátil z báze. Promiň, to bylo podlý. Ne, já jsem tak nemyslel. To bylo toxický. Ale myslel. To bylo toxický. Všichni tě znají. Petr. Ne. Se snažíš se zakrýt svoji pravou osobnost, ale nejde ti to. Hele, 11. minuta a on ten teleport fakt ještě nepoužil, teďka ho bude muset použít na top lane, musí zachránit Ivoka. Oni moc dobře ví, že ten teleport má 2 vteřiny, Ivok tam zůstane sám, o něm vodě, věděl, dobrý taunt, tady je teleport, přichází účko, ale too late. Aspoň tu farmu musí vzít. Doslova Vikingové teďka chodí linku od linky a sbírají tam killy, jedinej, kdo má špatnou docela hru v vozovkách je Codice kvůli tomu spackanému gengu teďka na bot lane. A jinak Deepy a Sacrifice teď předvedli nádhernou práci. Na tom midu sebrali naprosto zadarmo. Jeden kill a v rotaci ve třech lidech vykašlali se na pláty. A znovu jde na Dravena. Aby mohlo být.
Vapory dostává Olin, tady přichází další teleport. Tohle ale Jacob nemá, pardon, Koudis nemá jak zahrát. Vapore s pár životama, ještě kajtuje zpátky, tady Welcome s dobrým stunem, ten se bere Rinkiel, Counter-Strike funguje docela dobře, ale dostane stun, dostane damage a padne na dotku od Lily. Dále ještě musí něco málo udělat tady s Alistárem a minimálně s Sacrificem, stále tancuje, sleduj, tancuje, oh my god! Ho! Sacrifice uteče s pár životama, nikoliv, Vixen je tady, připravený s flashem! Cyberox! Oh my god, co ten má právě teď za hru? Bambi tancuje zprava doleva, z 10 HP nikdo není schopný trefit. No, tak ono nepomáhá, jak fungují Gravesovy auto a taky, že jo? To si pak ještě připomeneme, až uvidíme replay, ale Vikingy Creek se tady snažili o reakční play, protože Koudisovi už se asi nelíbilo, že dostává takhle dvakrát za sebou all in a umírá, tak asi chtěl něco navíc. On by tady Vapad ho i zabil, kdyby nepřišla Stan United. Přišlo účko od Shena, tak Koudis tady zemřel jako první. Welcome se naportil, získává kill, jenže bohužel pak už tady těch hráčů bylo na něj moc a ten Sacrifice tady ještě chtěl, na to se podívejte. Tak nemohl dát ten poslední autoatak, protože tuhle písničku chtěl vychtit, no Cybonox mu prostě utéká. Všichni ostatní potankovali ty autoataky a Graves, to je problém, který má, když je jeho target mezi víc čempionama, nebo třeba se skovává a běhá okolo věže. A Graves se ho snaží divenout, tak prostě Graves nemůže dát ty autoataky. Co přesně teď stalo? Headout použitej na midlane, tam zůstává ještě DPy. Ten sice má evidentně má cleanse a má ho ready. Moje mezi tím Vapot umírá na botlane. Asistenční služba Vayne, která má 5 asistencí, ale jenom jeden kill. To je nezvládne mečovat Jaxe, který má Blade of the Ruined King jako první item a už dokončený. Teďka uvidíme, jak Jacobovi moc pomůže ten face rush. No, pomůže mu k tomu, aby si ho vyflashovat pryč. Protože tady face checknul keř, nebo respektive build keři a potkal Welcoma. Hele, ještě jednou. To je jiný replay? Jo, to je jak Vapot zemřel. Na flash. Okej, okej. Tak to asi všichni známe a chápem tohle. Solo lane marksman. No, proti to playerovi. Takhle ne. To se to nesmí. Zvlášť, když nemá svůj flash k dispozici a Ademi to playner ho má, takže Welcome získává free kill. Což je není dobré, protože zase Jax je win condition. Já už mlátí lampičkou nějakou turetu, už má Blade of the Ruined King, takže první důležitý item pro Jaxe byl dokončen. On ho už použil při tom fightu s Vaynou, takže on už ho měl nějakou chvíli, teď se dojde pro nějaký další. Předpokládám, že tam padnou i bodky. Buď na redukci poškození od Vayny, nebo na redukci CC. Asi CC je důležitější, takže Merkurky správně pro Welcoma. A možná máme další bod, na který se Vikingy Creek můžou upnout. Na který se můžou upnout i naše zraky, jak bude hrát Welcome. A jestli bude reálný Jax split push late game. Protože to je něco, co Vikingy Creek v té první hře, kdy měli team comp postavený čistě okolo Drayna, neměli. Teďka mají Cassiopeu, které na tom taky není zlé. A mají Jaxe, který má 3-1 a Bounty. A teďže už je nemusí tolik trátit. Když Draven bude pozadu, protože Vikingy Creek prostě po tom prvním gangu na bot se rozhodli, že jejich strong side bude top lane a že budou hrát do top lane mid lane. A to se jim daří. A to jim funguje. Ano. Tohle je to, o čem jsem mluvil. Deepy měl extrémně těžkou early, ale přestože dostal 3 bany na svýho čempa a přestože prohrával v tom matchupu proti Syndře, tak je na tom hrozně dobře. Nebo velmi dobře, dejme tomu. A hlavně hraje dobře. To je to podstatný. Takže začíná ukazovat, že 3 bany na něj opravdu nejsou řešením, že tím ho nedostaneš z jeho komfortu a nic jinýho neumí zahrát. To není pravda. A ta Cassiopeia je možná ještě děsivější s tím scalingem, který má než zbytek jeho čempů, když nepočítám Vlada. Tak či onak, Vikingové s takhle silnou toplinkou a s relativně dobře hrající a silnou Cassiopeou teď můžou roztáhnout tu hru na sidelinky. Hrát 1-3-1, držet si potom klidně botlane na midu, což zatím nedělají, zatím stále drží ten lane swap na toplane, aby získali věže co nejdřív. Taky potřeba počítat s tím, že Shen má Stand United, možná o iVox zkusí nějakou formou přepadnout. No je otázka, jestli ho zabije. Podle mě by ho asi zabil. Nebo ne? Jako není tam Bramble West. A on má lifesteal, má hodně lifesteal. No. Hele, je to první hra, která se trošku vymyká tomu scénáři, kterým jsme mluvili.
během prvních dvou. Teďka už to není dramatický vedení týmu na Blue Side, tam bude jakýhokoliv týmu, ať to zobecníme. Ještě víc ten příběh. Teďka máme jasně identifikované silné stránky na obou dvou stranách. A ta hra je, jsem řekl, v podstatě otevřená a oni se k tomu smáli, že to je jako obíjačka, ale to není taková ta otevřená hra z Eastu v 16. minutě. To je něco trošku jiného, takže je každého, že opravdu každá další akce může posunout ten vývoj na jednu či na druhou stranu. Že tam není žádný grandiózní gold lead. Přesně ne. No tak sledujeme zase pohyby, jak jsi říkal minule, od 16 do 20, nakonec to bylo do 30. Teď máme od 15 do 40 velmi pravděpodobně. Ale takovou tu pomalejší část hry, kdy se tancuje kolo barona, týmy si tradujou objektivy, tradujou si věže, bojí se jeden druhýho, nebo jenom věří svýmu skýringu a prostě se nesnaží fightit. Na jedné straně je Jax Cassiopeia, na druhé straně je Vayne. Takže nějaký světlý stránky skýringu tam jsou, byť já si myslím, že bych měl fixu na tom daleko lépe. Už jenom kvůli tomu, že Vayne je sice hypercardy, to je pravda, ale má malý range, trpí na čempion, jaké Graves, Cassiopeia i Jax. Konec konců i Alistar. Jako je to sice tank, ale flash Q na Vayne na hlavu umí, že jo? To všechno jsou nástroje, jak Vayne zastavit. To je straně k řešení problémů na straně Vikingy Creek. Úplně není. Split push? Ne. Jaxe nemá kdo mečovat. No, tenhle ten moment ještě Syndra. Jo. No ano, ten moment možná ještě Syndra, ale všem? Postupem času, jo. Řešení na tyhle problémy nejsou. Ne, pak musí jednoznačně teamfighty. Z Lily a z Vayne. Každopádně ona, Vayne, má ještě světelný míle daleko od toho, aby byla silná. Tenhle ten moment už dokáže třeba fightit někoho jeden na jedno. Ale to by všichni nesměli být na tom líp než ona, to je první věc. A druhá věc je, že aby vyprodukovala reálný damage v teamfightu v porovnání například s Dravenem a přežila ten teamfight, tak bude potřebovat minimálně ten druhý item. Ten dobře, přichází docela dobrý nákup, měl u sebe hodně peněz. Ale furt to není Ginzo, furt to nejsou dva, tři itemy. Tři itemy jsou takový moment, kdy Vayne je prostě jako reálným čempionem, který ho musíš respektovat. Do té doby je to takový, jakože, chápeš. Hele, benchtí dokončený pro DPO, taky důležitý moment. To je moment, kdy on je schopný bojovat 1v1. No, nejen Syndru, ale i proti Lily, ten je hodně efektivní. Nepomáhá, takže Absolute Legends mají AP mid jungle. A plus Shenna, který upřímně Cassiopeia proti Shennovi nemá zase tak velký problém. Navíc má Cleanse, takže ten jediný nástroj, který Shen má na zastavení Cassiopeia, tak je tímhle anulovaný. Ale já se obávám, že scaling jako takhle pomalej způsobem vyhovuje Vikingy Creek k tomu scalingu. Jako Vixide Draven je sice nepříjemný, možná kudy se nebaví, ale vzhledem k tomu, že jeho tým vyhrává všude jinde, doslova všude jinde. A ani on není úplně pozadu, jenom prostě to má 20-0, jak to měl ve hře 1. Tak i Kudis může být svou myslí úplně klidný. Jak se spawnuje Baron na shore, tak to je nějaká naděje pro nás, že ta hra se trošku zakční, protože to bychom moc chtěli. No. Je pravda, že chybí odpověď na split push, ale ohledně scalingu si myslím, že oba týmy jsou na tom plus minus stejně. Tam není potřeba za stolik plašit kvůli tomu. Pokud najdou způsob, jak se zbavit split pushe toho Jaxe, tak mají po problémech. Myslím si, že Vayne v late game je cennější než Draven. Zvláště, když nastaví Muraman. Cassiopeia je prostě huge late game. Cassiopeia je huge, ale Syndra není vůbec slabá. Opravdu, Vayne má hrozně moc problémů. V tomhletom týmu, který ji ničí. Co Lilia? Lilia podle mě ještě přeskejluje i Gravese. To je sice pravda, ale nemyslím si, že to je takový velký problém. Já si upřímně myslím, že když vyřeší ten problém s tím split pushem, ať už tím, že ho přepadnou, protože mají double teleport, můžou zkoušet použít Syndru pro to zastavení toho split pushe, můžou zkusit nějaký jiný odchyt, nebo co nejdřív engage, že ty fighty jsou hratelné. Máš pravdu, že Vayne má strašně moc problémů, který musí řešit. Ale to není scalingem, to je čistě volbou champion. No to je, takže ale
je to relevantní. Jako ale ty problémy měla i předtím, to jako s délkou času ty problémy nejsou větší, jsou stejný. Říkáš, že late game, že Vayne dobře scaluje, to je sice pravda, na papíře ano, ale proti Alistarovi, který naflashuje, Graves si hodí smoke na hlavu a dají IKáčko, Jax. Vayne ho nezabije, Jaxe, protože má vrtulník a Cassiopeia i dá miasmu. To je prostě tolik problémů, který ta Vayne musí řešit a tohoto důvodu se nemyslím, že je tak cená, jako třeba Jax pro Vikingy Creek nebo Cassiopeia pro Vikingy Creek. Tihle ti dva čempové musí řešit daleko méně problémů než ta Vayne. Ano, to jsem pochopil. A víceméně s tebou souhlasím. Na druhou stranu podle mě pořád zapomínáme na tu Lily, to je prostě game changer. Bude záležet hrozně na tom, kolik Saibonox najde lidí. Kolik lidí zvládne uspat. Jako úkolové babku nám zaspívá dneska. Teď si jenom, když dostaneš sleep na 3-4 hráče v tom fightu, ani nemusíš na 5, tak to je vyhraný teamfight. Zvláště když ta Lily je takhle feedla a má tolik armoru, protože hlavní zdroj poškození je hlavně AD. Ten jediný, kdo dokáže tady Lily rychle vypnout, tak je Deepy. A tady je otázka, jestli opravdu Cassiopeia bude chaseovat a nahánět v těch teamfightech Lily, anebo jestli prostě bude fokusovat to první, co uvidí, což v tomhle případě může být Chen. A viděli jsme, že ten damage by do něj docela byl, protože tam chybí jakýkoliv rezistence. Ano. Na druhou stranu, a Deepy tím, že staví Banshee, tak si hodně oddálil ten power spike. Chybí tam ta Leandry, Relay, v podstatě cokoliv, taková ta kombinace, kterou má Cassiopeia ráda. Leandry zejména, ta toho dává nejvíc. Myslím, že tohle by klidně mohla být Rabadon game, ale Relay Leandry bude super. Bude steal? Nebude. Bude flash pryč a mechanický outplay na hlavu. Ten ale nebude stačit, Sacrifice tohle zvládne přežít. Merkurky samozřejmě a Ghostblade propraví do bezpečí. Na to plane celou dobu relaxuje Ivok, ten ještě nemusel použít ani ultimátku a zatím úspěšně drží Jaxe. Bramblewest to tam má, staví ještě teda z Tiamatu evidentně Titanic Hydru, což je asi všechno OK. Mě by hrozně zajímalo, jestli ten Jax teďka zabije už Shena nebo ne. Já myslím, že ještě ne. Podle mě, dokud tam nebudou tři itemy, tak si myslím, že Shen bude úplně v pohodě. Ale nevím, nejsem to planer. Romane, buď to planer, řekni mi to, vysvětli mi to. Prosím, ještě jednou. Já to... Buď to planer, musíš mi to vysvětlit. No, a kdo je silnější, Shen nebo Jax? Jax. Pak? No jako, když se budou mlátit, že jo, 1v1, tak Jax vyhraje. OK. Tak jo. Tak já ti budu věřit. Jsem si tím docela jistý. No. To nemáš odpověď? Chtěl jsi ještě něco? Peťo, jsi tam? Ne, nejsem. Nemluv na mě. Dobře, tak zůstaň. Nech mě v mém světě, kde a nakliknutí pravým myšítkem od borce s lampou neznamená tvou jistou smrt. Prosím, děkuji. Hele, to bude určitě tím, že Ivok nebyl v bázi. On nebyl nakoupit, ale teď z bázi a nic nemá. Tak jo. Jo no, ale viděl jsi, že Velkom má Botrk a Trinitu? To je celá... Většinou, když Jaxové mají Botrk a Trinitu, tak přesně dělají to, co teďka udělal Velkom. Dává to smysl, že všechno dohromady, sedí to. Není tam žádná chyba v Matrixu. Žádná červená pilulka. Asi ne. Já nevím, je to hrozný. Já tohle nesnáším. Ze srdce! Ze srdce to nesnáším. No, každopádně. Ten už kupuje rezistence. Což mu zas tak moc nepomůže na 1v1, ale řeší to ten problém, který jsem říkal, že by mohl nastat. To znamená Tixnův kolaps, Saibonoxův a gang. Jakýkoliv přepadení. A nebo konec konců i to, že bude dělat frontlinku. Což Sisák bude zkoušet on se svým Alistarem. Ale nejsem si jistý, jestli to všechno Aliamiri potankuje. V jeden určitý moment tam prostě ten Jax bude muset skočit. A někoho, kdo má zaplou Unbreakable Will, určitě nebude fokusovat celý tým Absolute Legends. Ale takový Jax bude muset zemřít jako první. Proto pro Vikingy bude nejdůležitější držet ten Silent Split Push, jak dlouho to jenom půjde. Ideálně se z toho vůbec nehnout pryč. A když už portit do teamfighty a rozjíždět teamfighty, tak s nějakým dobrým setupem, který nastaví právě Sisák a ideálně Deepy. Ale
Myslím si, že je zbytečný riskovat, že teďka s Jaxem někam přijdeš. Dostaneš jeden stun, dostaneš druhý stun od Leony, dostaneš Shadow Dash, dostaneš Sleep, odhodí tě Syndra, dostaneš IUčko. Tam prostě je hrozně moc věcí, který tomu Jaxovi vadí. A který z něj dělají potom čempiona relativně slabýho. Takže tohle tomu jde nejlíp a je evidentní, že v tom má v plánu pokračovat a že v tom bude vyhrávat. No, velkom vrchní bouchač lampičkou. Tak prostě, no, bude bouchat lampičkou do věží a to je i nejlepší lék proti Shenovi, protože on se vždycky musí třikrát rozmyslet, jestli zaultí do teamfightu a přijde o inhibitor. Tím teďka velkom reálně hrozí. A opravdu ten solo lane tlak, který dává jak deepy, tak hlavně velkom, tak není úplně contestěnej. A tímto bych chtěl dát kredit zejména sobě, když jsem o tom mluvil na začátku hry. Že to tak bude, protože to tak je. Ale Ivok pořád obstojně drží tu sidelinku. A tahle extrémně pomalá hra teďka vyústí v to, že ať už to budou Absolute Legends nebo Vikingové, tak jeden z týmů začne teď aktivně usilovat o toho draka. Absolute Legends, protože ví, že můžou mít soulu. Viking Creek, protože ví, že soupeř je na soul point. Takže teď bude fight. A nebo to Absolute Legends zdají. Ale Vikingové to rozhodně vzdávat nebudou. Tak když jim Absolute Legends toho draka nechají, tak ještě můžou nechat dvakrát, že jo? To ne, ale můžou si vzít Varona na výměnu. To je odchycení, wow! No, tohle vychází docela hezky, akorát ten timing nebyl úplně perfektní. Jacob netrefil to účko tak, jak by potřeboval. A tím pádem to welcome chtěl stáhnout. Evidentně Merkurky mu teďka zachránili život a chyba ve výpočtu od supporta týmu Absolute Legends. No a to, že se teďka 10 minut nic nedělo, vyústilo v to, že všichni mají flashe, všichni mají teleporty, všichni mají všechno, a tenhle pouk je výborný, Sisák jde in, do 4 sám! A Sacrifice to obchází, ale nemůže jít do draka, musí jít prvně do fightu s ostatními, dostává ale stun si utít pryč, sleduje, ale Koudice ten flashuje rovnit, nachází Fixna, dostává Exhaust, tady je Shadow, pokračuje dál, to je Sisák, který hodil kombo, zůstává tady double, zůstává... všichni zůstávají, ale já jsem úplně zamotaný v tom neskutečně roztáhlý teamfight, který už jsem viděl od začátku, že prohrávají Absolute Legends. V moment, kdy tam Sacrifice vytvořil to, co vytvořil. Já jsem se v tom zamotal v moment, kdy Absolute Legends všichni na 10% zvládli přežít, ale sledujte ještě jednou Gravese a jeho užitečnost ve fightu. Absolutně nulová. No ten pouk na začátku hodně bolel, tady to Sisák. Podle mě tak se taky úplně nedomluvili hráči Viking Creek, jak ten teamfight budou hrát, protože si tak skočil do backline. A v ten moment už Sacrifice byl mimo teamfight. Koudis naflashoval dopředu do 4 lidí. Sice získal kill, ale instantně dostal one shot, jenže Koudis nesmí zapomínat na to, že je prostě hlavním carry hráčem. Byť ta hra se orientovala okolo top lane, mid lane, tak tady v tomhle teamfightu jste viděli, jak to vypadalo. Draka mají Absolute Legends, mají Cloud Soul a teď získají Barona Nashora a velký powerplay se rozehrává přímo na jejich poli, kde teď oni budou moci bojovat, kde teď oni budou mít výhodu. Jsou tam bounty na jejich hlavama. Teď poprvé v tomhle zápase vidíme nějaký rozdíl, byť Cold Lead je jenom 2000. A Viking Creek můžou úplně v pohodě vyhrát další teamfight, když se trochu domluví, co budou dělat a jak ho budou hrát a nenechají se poodchytávat po jednom, ale Absolute Legends teď jsou na koni. Damn! Tak tohle je naprostá tragédie pro Vikingy. Naprostá tragédie. Důvod, proč Vikingové šli fightit, je protože nechtěli pustit draka a pak chtěli získat Barona. Samozřejmě ztrácí draka a odevzdávají pointu. Ježiši, já jsem dneska úplně mimo. Odevzdávají soulu a odevzdávají i toho draka. K tomu ztrácí midlane věž. A ještě, a to je možná to horší. Nemají teleport na Jaxovi, který je na top lane. Jacob ale nehraje. Dobře, tady to, tenhle ten moment, to vypadalo tragicky. Každopádně stun na Alistar a nakonec vyústí nějaký kill, dobrý stopoče, Jacob to celý zachránil. Jax ale mezi tím na top lane zkouší finish a tohle by teoreticky mohl být base race. Oni by to mohli přijmout. Recall od Jena, ten bude mít teleport. Absolute Legends ale potřebují pokračovat dál. Tohle bude top lane inhibitor a mechanický výmaz přichází od Tixna, který jenom namáčkne pod trefeným stunwerkem. Enemy Marksmana, ten padne k zemi. Double kanony a přichází Vejva. Absolute Legends ve čtyřech lidech dál pušují midlane.
Jax musí jít zpátky do báze, půjde ale přes recall. Nemá teleport. Midlane inhibitor padá k zemi a Absolute Legends se můžou úspěšně stáhnout zpátky. Taky úspěšně. Upřímně. Naprosté maximum teď získali, protože proti Baron Buffovi tady dovali inhibitor za inhibitor. A je to inhibitor na midlane. Za inhibitor na top lane. A guess what? Za 3.5 minuty tam bude Elder Drake. A ten inhibitor na top lane ještě může hodně, hodně pomoci. Teď jenom je potřeba se zorientovat celé situaci, říct si, kdo kam půjde, aby to zvládli využít, protože ten Elder Drake tam bude zrovna v momentě, kdy se ten inhibitor bude respawnovat zpátky, actually to není tak good, ale za minutu je tam Baron Nashor, další Baron Nashor, Baron Buff teďka skončil, skončí Baron Buff, nebude tam Baron Nashor, what the fuck. No je to na stejném místě, já jsem si spletl. Za 3/4 minuty skončí Baron Buff, Baron Nashor, další tam bude až později. Ano, bude tam až později. Ha, každopádně to, co jsi řekl ohledně toho Eldra, to je svatá pravda. V moment, kdy tam bude Elder a nebude na to plane inhibitor, tak ta hrozba toho finishe přes Jaxe je strašně velká. Strašně velká. Ten Jax nebude split pushovat bot lane. On bude split pushovat top potom. Teďka zůstává na botu, aby ideálně zkusil otevřít i spodek. Protože ví, že sám jen tak přes Shena nefiniš. To ale neplatí v moment, kdy nikdo nemůže přijít. A to se bude dít v moment, kdy tam bude Elder. Sák zkouší nějaký engage. Tam bude Shen ulti. Dobrý sidestep od Sacrifice, jen dává alespoň ultimátku na pouk té backline. Absolute Legends přes Miasmo nemůžou dopředu. Najednou Goudis, chaseován minimálně Ivokem. Je na něm nalepená i Leona. Cyborg sbírá tenhle ten kill a Bambi zase lítá po bázi. Mrtvej Marksman znamená velký problém. Damage tam najednou moc není. Je to na Deepim. Nicméně Jax zatím ťuká na brány soupeřící báze. Teďka s Tyrico evidentně půjde bránit, nemá na výběr. Nemá se jak dostat do té topside, přichází teleport. Teleport od Ivoka, nebo od Tixna? Je to Tixen, který se objevuje. Tři hráči, který brání proti pětici. Dobrý all-in, který přichází od Tixna, ale nestačí. Deepy s dobrým sidestepem. Dostává exhaust, chaseován vaporem, ale přežívá. Sacrifice se snaží stáhnout doplňující životy přes bázi a zvrátit se z fontány, aby mohl bránit dál. Jeden po druhém, ale padají nakonec shutdown. Sice se bere Jax, Ivok ale stíhá použít Shadow Dash a tohle Absolute Legends už zvládnou. Tohle zvládnou ukončit. Neptary zůstává jenom pár hráčů, kteří můžou zkusit něco málo vykřiknout do tmy. Ale ve 34. minutě je už příliš pozdě. Pro tým Vikingů, kteří podléhají a dostávají se do nepříjemné situace, kdy budou čelit svýmu soupeři, kterým stačí jedno jediné vítězství. No. To znamená jedna velká chyba a končíš. Tohle ale zase byla crazy hra, kde se 10 minut nedělo doslova nic. A pak v jeden moment, jeden teamfight rozhodnul a líbí se mi ta rozhodnost týmů, který hrají tuhletu sérii. Oba dva týmy, když už dostanou nějakou výhodu, tak se nebojí do toho jít, i když několikrát oba dva týmy si zahodili ve hře číslo 1 a 2 svůj zápas a pak se zase vrátili zpátky. Tak tady zase jeden teamfight a řeči se z událostí. Soula, Baron, dva inhibitory, Jax sice split pushoval, ale nevadilo jim to a správně zareagovali, prostě, že to poslali tam Shena, který pak zautil dovnitř a ten poslední engage Vikingy Creek u inhibitorů byl chyba, protože Sisák skočil dopředu, ale Jax byl hodně daleko a nestihl přerušit ten United. Nestihl přerušit Shenovo účko, ten moment, vyhrávají teamfight. Jax chvíli si myslel, že to uspit pushuje, pak ale zjistil, že ho spoluhráči nemůžou bránit a v tu chvíli ta hra byla u konce. Ale ještě 20 sekund předtím, než ta hra skončila, než vybuchl Nexus, tak bych řekl, že je vyrovnaná. Jo, to zcela rozhodně. Vyhrát mohl kdokoliv, protože odpověď na toho Jaxe tam prostě chyběla. Chyběla tam hrozně dlouho a to dávalo tu naději. Ale to jsme věděli, že tahle win kondice není pokrytá. Že tam zkrátka reálně bude hrozit vždycky, i kdyby prohrávali teamfighty. Nicméně to je to, o čem jsem mluvil. Prostě nikdy nepotřebuješ odpovědět na split push rovnoceným sparing partnerem. Stačí ti, když dokážeš engagenout mid a prostě řekneš OK, my ale vyhrajeme teamfight a v pěti budeme pushovat rychleji než vy. A to stačí. A ten Jax pak jde recall a jde do teamfightu, ve kterém není moc efektivní. Takže proč ne? GG well played, dobrá práce, zasloužené vítězství, no a samozřejmě match point pro Absolute Legends, takže pojďme krátkou pauzu a další zápas za chvilku. This
was the most disgusting ultimate. Well, look at him! He's still alive! He's still surviving! To me, this play is all about mechanical execution. Bray trying to get back in! The chase! The resonating strike! This is one of my absolute all-time favorite moments.